Vložil jsem penátky Forza Venezia do série A borci, ale každý zápas, který vyhrajem, tak si můžeme ukradnout libovolného hráče soupeře. Takže pro nás je nejdůležitější vyhrávat co nejvíc zápasů, aby jsme měli co nejvíc ukradnutých hráčů. Už nebudeme zdržovat, jdeme rovnou na to, jdeme všechny rozbit. Náš týmeček momentálně vypadá tak, že samozřejmě legendární Bohjan Palo je stále na hrotu, hoši. Busio bohužel sedí na lavičce, což absolutně nechápu. Tyto dvě legendy, hoši, ty kámo, Pieriny, Johnson, hoši. To jsou jména, hoši, pamatujete na ně? To jsou jména, nově tady Dembele, bratře, Jajalo, bráško, 71 rating, ten musí rovno do základu, bráško. Kurňa, tady mám teď totální flashbacky, toto takto, bratře, Čerišev, kde místo pije z Rýnyho, bráško, ty vole, to je naprostá nádhera, ten manča v borci, každopádně. Musíme vyhrávat co nejvíc zápasů, aby jsme měli co nejlepší posily, takže jdeme rovnou na to, nemůžeme dělat žádné jiné přestupy, musíme prostě vyhrávat zápasy a tak budem krást soupeřům hráče. Dal jsem penátky, jak jsem říkal, do série A, takže budem to mě docela těžké, ale o to lepší hráče můžeme získat, jo, protože kdyby jsme byli série B, tak moc dobré hráče nezískáme v série A, kámo, v AC Milan, v Inter, v Napoli, si myslím, že to docela půjde, tak pojďme na to. Máme tady pozvánku na přípravný turnaj, kterou určitě přijmu, hoši, protože tady jednoduše můžeme získat nějaké dobré posily. Který z těchto, kámo, kde? No, tady máme Palermo, kámo, Burnley, Sheffield, Luton, OK, tady máme dva týmy z Premier League. Tady máme, bratře, tady máme Kolín, Stuttgart, dobře, tady máme z Bundesligy dva týmy. A zde máme dva týmy, kámo, ze španělské ligy, no, že ze čtyři týmy ze Španělska, nevím, jestli jsou náhodou někde, no, to je jedno, každopádně, jo, já půjdu na toto, hoši. Je tady i největší potenciální výhra, což nás nezajímá, ale nejspíš to bude nejtěžší turnaj, tak doufám, že se nám podaří vyhrát aspoň nějaký zápas, borci, tak pojďme na to. Máme tady první zápas proti Lutonu, hoši, jako na kamba, hned by ho vzal Krůla, bratře, Adebayo na hrotu, Fabio Silva, no, uvidíme, každopádně, myslím si, že oni mají lepší mančav než my, tak pojďme na to, bude tady výhra, borci, remíza 1-1, OK, takže bohužel první zápas nic. Dva dny na to máme zápas proti Spezi, tady si myslím, že jako nějaký Žurkovský, možná Esposito, bratře, zkusíme to, doufám, že to vyhrajem, protože byl bych velmi rád, tak pojďme na to proti Spezi. Prohra 2-1, takže opět žádná posila. Boží, tak ten turnaj asi nebyl úplně dobrý nápad, ten přípravný, ale dobře, já jsem myslel, že tam dokážeme něco vyhrát, bráško, a získáme zadarmo nějaké perfektní posily, ale zatím to vypadá, že nezískáme vůbec nikoho. Máme tady Parmu, hoši, tam je Čolak, Som, Mihajla, hoši, jo, je, jsou tady zajímaví hráči taky, určitě bychom ten náš manča vylepšili, tak pojďme na to a tento zápas vyhra 1-0. Ukradneme z Parmy jedno hráče. Porci, Parma je v sérii B, ve druhé italské lize, ale je tady Antonio Čolak, který má 74 rating. Okamžitě, jde k nám. Náš Čolak má stejný rating, jak náš hroťák Bohjan Palo, takže se tady budou aspoň střídat, za mě, kámo, docela OK. Máme dva solidní hroty, ale chtěl by to nějakou pořádnou posilu, každopádně. Teď nás už bude čekat série A. První zápas série A proti Veroně. Tak pojďme na to, prosím, máte na zle pod kolenama a ano, máme další posilu z Hellas Verona. A na středním obránci je tady Isak Hien, 76 rating. Pojď ke mně. Takže náš Hien už je v obraně a je to největší rating, který máme v týmečku. Takže bratře, dobrý přestup. Nyní je zápas proti Monze, kteří podle mě moc dobrých hráčů nebudou mět, každopádně dokážeme to zvládnout. Zvládli jsme to, takže kradneme další playery. A největší rating je tady Michel Di Gregorio, 79, aspoň bude mít vyřešenou golmana na docela hodně dlouho, protože má 26 let, takže věřím, že se docela zlepší, pojď za mnou. Takže největší rating z našeho manšaftu se zlepšil a nyní má toto prvenství náš golman, jo? Jako jo, máme tady dvě vylepšení základu, momentálně jedno na střídačce Čolaka, za mě dobře a zatím máme dva zápasy série A a dvě výhry. To znamená, že v tabulce jsme na solidním třetím místě společně s AC Milan a Římem. Jo, nazdar. Teď nás ale čeká velký zkouška proti Juventusu. Juventus tým nemusím vůbec představovat, ale toto, kdybychom zvládli. Kopli parecha, OK. Ale tento zápas, kdybychom zvládli, tak nás to vystřelí úplně z gatí normálně. Tak pojďme na to, toto si myslím, že bude hoší šeredná prohra a jak to dopadne, prohra 3-1, takže bohužel tady nikoho nekradneme. Nyní zde máme opět velmi těžký zápas proti AS Řím, hoši, tam je Lakaka normálně, Smoldini, Andy Carruj, Patricio, Renato Sanchez, hoši, bratře, toto jestli zvládnem, tak opět brutální posil by přišli, aby jsme to zvládli.
2-1, jdeme kratst. No a já si tady vyberu 29-letého Paula Dybalu 86 rating, oši posilé jak zvon. Tudíž se musel trošku zajíbat s formací a vytvořit tady kámo ezůčko, takže Dybala je v základu, pojďme dál. Nyní na programu dne zápas proti Interu Milan Borci a tento vyhrát 3-2. Dybala dal 2 góly, Čerišev 1. Ty vole, my obíráme Inter Milan! Borci, my jsme na druhém místě s Benátkama, na druhém místě 1 prohra, 4 výhry. A nyní vysložíme zálohu, takže Nicolò Barella v 86 ratingu putuje do našeho manšaftu. Takže střed zálohy je takto krásně vyrovnaný, není, jo? Jako jedeme nahoru, borci, máme tady už 2 86 ratingy, naprostá krása, jdeme dál. Nyní tady máme zápas proti Salernitána, ano, velmi kámo, nefejkový název klubu, přesně tak, oši, pojďme na to, rychlá simulace a remíza 1-1, takže tady se nic neděje. Další zápas proti Bologni, ale máme opět prohra 2-0. Dybala nedal penaltu, takže zase nic. Posléze tady Udinese a výhra 2-1, takže posily přichází. Abych pravdu řekl, tak v tom v Udine nejsou nějak přepálení hráči a nejvíce mě tady asi zamlouvá tento argentinský Perez. Střední back 76 rating, vysluží našu obranu, takže jdu do něho. Díky tomu střed obrany máme 2 stopery 76 rating, golman 79, za mě jako naprosto dobré, bratře. Nečekal jsem popravdě, že vyhrám proti Interu, proti AS Řím a podobně, takže za mě velké dobré. Teď přichází na řadu zápas proti Fiorentině, jako jo, tam je Tonda fucking barák, bratře. Hej, no uvidíme, toto si myslím, že máme už lepší mančaft než ta Fiorentina. Když se možná to zdarky podíváme, každopádně remíza 1-1, zde se nic neděje. Teď přichází na řadu Bergamo, Luise Muriele na hrot bych bral popravdě naprosto nahned, Orsolini na PZ-ku, no ten nás úplně nezajímá. Každopádně pojďme na ně, borci, remíza 1-1, aj? To znamená, že v tabulce jsme se propadli na 7. místo, no ale furt je to pěkné na to, že máme Benátky, ale potřebujeme vyhrávat zápasy hlavně. Nejlepším střelcem je Pohjan Palo za 10 zápasů, 5 gólů, už tož není to nádhera, on má víc gólů než Paulo fucking Dybala, tož nazdar, normálně nazdar, tato legenda finská. Nyní tady máme zápas proti Frosinone, oši, tam neznám žádného dobrého borce, ale budeme tam někoho brát, protože jsme vyhráli 2-1. Tento tým je na tom opravdu velmi bídně, hoši, ty patří tak do série C podle ratingu, každopádně. Na LKčku je tady Giuseppe Caso, typické italské jméno, bratře. 72 rating, jako moc velké vylepšení to není, ale jdeme do něho. My v základu na LKčku hrajeme Čeriševa, který má 71 rating. On má už 32 let, takže se docela bude brutálně zhoršovat. Každopádně je tady nastřídaný na lavici ten Caso, jako Čeriše v tom má v noze asi jako daleko víc než ten Caso. Giuseppe, kámo, zatím budeš na náhradníkách, uvidíme. No jinak nejmenší rating je tady Giagialo, který má 69 na SDZ-ko, takže by to chtělo nejspíš asi nejít nějaké SDZ-ko, po případě POčko nebo PKčko. Hoši, ale teď to začne zápas proti Neapoli, hrajeme venku, podívejte na to, tam je Osimhen, Kvaratskhelia, Zielinski, bratře, ne, toto musíme zvládnout, toto bude velmi těžký zápas, to nezvládnem, kámo, toto je úplně nereálné. Jak to dopadne, borci, výhra 7-6! 7-6 proti Neapoli, kámo, jak jsme jim mohli nastřílet 7 gólů, absolutně nechápu. Dybala, Pohjan Palo, Dybala, Čerišev, bratře, Čerišev dal hat-trick, bratře, Čerišev ve 32 letech, bráško, dal hat-trick, Neapoli, vyhráli jsme 7-6, kámo, Kvaratskhelia, anebo Osimhen. To teď nevím. Máme tady na výběr Kvaratskheliu, který má 86 rating, což je solidní, kámo, LKčko, jo, velmi solidní LKčko. A nebo je tady na výběr Viktor Osimhen, který je velmi solidní hroťák. Hoši, já nevím, jakou si vybrat stranu, ale asi bych šel možná cestou Osimhena, protože těch hroťáků na takovéto úrovni v série A moc není. Pouze Lautaro Martinez a Osimhen podle mě tam mají nejvyšší ratingy, pak o level níž je Lakaka. Já jdu do toho Viktora Osimhena, hroťák bude střílet góly, Pohjan Palo sice střílí taky, střílí dost gólů vlastně, ale já jdu pro Viktora. Tak toto je brutální vylepšení, protože Viktor Osimhen posílil Benátky, oši. Ten střed je fakt jako výborný, Osimhen, Dybala, Barella, obrana, golmani, no nic moc, ale tady toto trio, bratře, 86 plus ratingu je na tom velmi dobře, pojďme. V tabulce jsme na 5. místě, hoši, stále máme o to bojovat o ten titul, každopádně musíme se modlit, že Osimhen se tady rozstřílí v našem klubu a teď nás čeká Sassuolo. Podívej, už je tady ve své masce, posílil tým Benátky, podívejte. Ladies and gentlemen, it's match day. Sassuolo. Tam nikdo není dobrý, bratře, podle mě, jdeme na to, kámo, pojďme. Taktický pohled, rychlá simulace, výhra 2-1, Sassuolo končí. Sassuolo je tento levý kraj, Armand Lauriente, Francouz na
80 ratingů, bratře. To kde ho tam vzali, hned putuje k nám. Takže Lorient, 80 rating, posílil náš útok. Hoši, to je už jako demolice docela. Pojďme, Benátky. Máme 2. decembra a čeká nás Janov. Toto by se měli naprosto zvládnout, hoši, a remíza 2-2. Nezvládli jsme. O 2 dny později nás čeká Palermo a tady vyhrát 4-0. Škoda, že Palermo už není Antonio Di Natale. Ne, Mikoli tam byl. Mikoli, hoši, FIFA 13 Ultimate Team. Mikoli! Jelikož Palermo hraje Serie B, tak tu nic zajímavého není. Je pouze tento 75 rating Ital, takže pojď za mnou. A máme tady zápas proti Let's Lease, bratře, a opět vyhra 3-0. Takže jdeme opět do obchodu. Jediné vylepšení, co tady je, je Frank Onyeka, který má 73 rating a je to S10. My tam máme teď Jajela, který má 69, takže toto nám trošku pomůže. Takže na S10-ku je tento borec borcova, jo? Kámo, potřebujeme ještě tu pravou stranu, to Johnsona a Kandelu nahradit, protože to je, kámo, docela otřesné. No, ale to se nám snad brzo podaří. Tabulce jsme na 2. místě, ztrácíme 5 bodů na 1. AC Milan, hoši, to máme pěkně rozjeté za mě, opravdu velmi pěkně. A nejlepším střelcem Serie A je Martinez, kámo, a Kvaratskheli. A bratře, proč jsem nevzal toho Kvaru? Hej, já jsem mohl vzít i Lautara Martinez a i Kvaratskheli, protože Napoli i Inter jsme porazili, borci. Nevzal jsem ani jedno z těchto dvou. Na 5. místě je fucking Denis Čerišev, který má, ty vole, 31, 32 let, bráško, a 71 rating. Jak tam může být Denis Čerišev, bratře? Jak tam může vůbec být? Jo, on je opravdu nejlepší střelec našeho manšaftu, našeho týmečku. 8N, 8 plus 1, OK, jde to. Hoši, Dybala získává cenu pro nejlepšího hráče měsíce listopad, to hodně pěkné. Aspoň, že Dybalovi se daří, protože teď tady máme Turín, ne Juventus, ale máme tady Turín, tak pojďme, rychlá simulace, hoši. Tento meč vyhrá 4-0. Jdeme do obchodních, kámo, řetězců, brat, co chcem. Jednak je tady Čech David Zima, ale je tady zakopaný taky Donny van den Beek, který má pouze 77 rating, bratře. Já vezmu ale tady ještě vylepšení našeho SDZ-ka. Samuel Richie, 77 rating SDZ. Pojď. To 73 Onyeky zde putuje. 77 rating Richie. Dobře, takže opět střed zálohy vylepšená, ale ta pravá strana, ty týmy nemají prostě žádné dobré pravé obránce ani útočníky, kámo, nevím, co je, nevím. Nyní nás čeká zápas proti Lazio, oni mají Filipe Andersona na PKčku a na POčku mají Daniel Carvajala. Hoši, to je ten zápas, který bychom opravdu chtěli vyhrát. Hoši, prosím, hoši, zvládněte, toto je ten zápas, výhra 1-0. Jo! Takže 70 rating Kandela může jít leštit lavičku, protože přichází na, doufám, velmi dlouhou dobu Dani Carvajal, podívejte na něho, 82 rating, hoši, takže pravá strana teď totálně vylepšená. Teď to chci zase tu levého beka, možná už obránce přes 80 rating, ale okej, to hodně pěkné. Tabulce stále 2. místo, hoši, šlapeme jim na paty, pojďme. Teď tady máme zápas proti Cagliari, hoši, vyhra 3-1, hoši, my teď jedeme jak válec, farní. Jediný hráč, který se nám možná hodí, je tady Tomaso Augello, bráško, a stejně to není žádný přestřel, takže tak. Ani se do základu nedostane, protože tu máme Zampána, jedeme dál. Hoši, ale teď je tady zápas proti AC Milan, kteří jsou na 1. místě, bojujeme proti ním. Oni, kamo, Rafael Leao, Jonathan David, kamo, Tomori, Jajta, Krajta, hoši, pojďme na to, to Hernandez na levém bekovi, chceme Tea Hernandeze, prohra 3-2, to dohrávali v 10. OK, takže titul asi nic. Nyní tady pohárový zápas proti Boloni, vyhra 4-0 a zde je Alexis Slmekers, bratře. PZ-ko 79 rating, takže máme náhradu na pravé křídlo. Konečně jsme mohli Johnsona dát pryč a PK-čko je nyní vyřešené. Zápas proti Hellas Verona, vyhra 3-1, dobrý den. A mně se tu vůbec nikdo nelíbí, takže toto je první tým, z kterého neberu žádného hráče, protože máme prostě na těch pozicích máme prostě lepší. Zápas proti Monze borci a vyhra 2-1 a z Monzy taky nebudem brát žádného hráče, protože prostě máme lepší manšaft, takže pokračujeme dál. Teď nás ale čeká zápas proti velké Neapoli, borci. Podívejte na tu sestavu. Tam je furt Kvaratskheli a bratře, já ho prostě musím získat. Tak pojďme na tento vele důležitý zápas, borci. Pojďme na to, prosím. Prohra 3-1 proti Neapoli. OK, tak asi zas tak dobrý ten tým nemáme, dobře. Nyní ale zápas borci proti Juventusu a tady výhra 3-1. Dobrý večer, jdeme nakupovat. Musíme rozhodně podpořit střed obrany, takže přichází Bremer 85 rating. Takže obrana teď je vystužená, každopádně my musíme to Eločko, bratře, my ještě nemáme vlastně levého beka, bráško, na to jsem se měl popravdě asi zaměřit. Dobře, tak příště musíme levého beka uzískat. V tabulce jsme na 3. místě, ale furt je to hratelné. O 2 body
Napoli, před náma je Neapol, hoši, to je hratelné, pojďme. Teď nás čeká zápas proti Janovu Borci, vyhrát 3-2. Dobrý večer, ráno, poledne i odpoledne. A z Janova se nám nevyplatí vůbec nikoho brát, takže jdeme dál. Zápas proti Salernitána, bratře, vyhrát 3-1. Bude tam někdo zajímavý? Levý back, prosím. A není tu vůbec nikdo, jdeme dál. Nejlepším střelcem ligy je stále Lautaro Martinez, ale o jeden gól. Polo Dybala od nás Benátek, hoši, to zvládne, kámo, Dybala to vyhraje. Nyní zápas proti Florentině, oni mají na Eločku Parisiho, ten vůbec nevím, jaký má rating, ale jsou docela vysoko v tabulce, tak pojďme na ně, hoši. Zápas proti velké fialové Fiorentině, výhra 1-0. To bude pěkné. A Fabiano Parisi má 78 rating, takže posila jak zvon. Díky tomu teď ten tým je totálně vyvážený, hoši. Teď už prostě musíme zlepšit tady ty 77, 8, aby to bylo nějaké, ale jo, jsme na tom dobře. Tabulka Serie A, druhé místo, hoši. Na první AC Milan asi nemáme nejspíš určitě, ne, kámo, ale to druhé místo bychom teoreticky mohli uhrát, tak pojďme. Teď tady máme zápas proti Sassuolu. Ten, když vyhrajem, což si myslím, že vyhrajem určitě, tak nám úplně nepomůže. Výhra 2-1, hoši, ale v Sassuolu asi toho moc nenajdem. Je to tak, žádné vylepšení tu není. Nyní je zde zápas proti Cagliari, výhra 2-0. Jedeme, hoši, 3 body sbíráme jak na vešicím pásu, každopádně v Cagliari není opět žádná posila pro nás. Teď je zde ale zápas proti prvním AC Milan, my jsme na druhém místě, hoši. Jejich manšaft je prostě smrtelný. Pojďme na ně, hoši, toto zvládnem, teď to zvládnem, teď je zvládnem porazit zebereným body, máme odpočatý tým, hoši, výhra 2-1. Je to tam! Jdeme je rozkrat, pojďme! A dovedl jsem na levého beka T. Hernandez, hoši, jo, mohl jsem vzít Benasera, Rafael Lea a podobně, hoši, ale myslím si, že sehnat solidního levého beka je větší problém než záložníka nebo útočníka, takže kraje obrany jsou teď vyvážené. A v tabulce jsme na druhém místě, hoši, máme stejný počet bodů jako AC Milan, borci. My to zvládneme to vyhrát tu sérii, pojďme. Zápas proti bolonským špagetám, výhra 2-1. Nyní je zde zápas Serie A proti Interu Milan, hoši. Kámo, šik, Lautaro, wow, hoši, pojďme na to, kámo, zvládnem to, hej, zvládnem tento zápas, pojďme, Barella sice nemůže hrát, ale to nám teď vůbec nevadí, hoši, zvládnem to, výhra 2-1, a gola dával Teo Hernandez a Dybala, hoši, výhra, 3 body, ale hlavně bereme hráče. V obraně chybí poslední dílek skládačky, Alessandro Bastoni, 87. Díky tomu naše obrana je teď endgame, bratře, endgame. Tabulka stále druhé místo, stejný počet bodů jako AC Milan, hoši, toto bude souboj až do konce. Toto bude souboj až do konce. Zápas proti Turínu s našou vylepšenou sestavou 2-1, bědeme. Další ligový zápas Serie A, výhra 1-0 i s Redkou Bastoniho. Stále totožný počet bodů jako AC Milan, hoši, stále je to stejné. Teď ale docela velmi těžký zápas. No, jak velmi? Kámo, toto je brutálně těžký proti Neapoli, bratře. Zápas proti Neapoli. Pojďme na to, zvládneme to, hej, zvládneme to. Pojďme na to, hoši, sice tam máme Redku s Bastonim, prosím. Výhra 1-0! Kvaračkeli a jde k nám do týmu. Do týmu jde k nám, Kvaračkelia. Jako promiň, ale teď tento tým nezná bratra, protože Kvaračkelia zde chybil. Borci, pojďme, jedeme. Nejlepší střelec je David, kámo, AC Milan, Martinez, Vlahovička. A pak máme Dybalu a Kvaračkeliu, oba jsme dovedli k nám. Nádhera po 19 gólech, jedeme. A AC Milan ztratil, jsme o 2 body před něma. Hoši, to zvládnem, pojďme. Nyní je zde zápas proti Bergamo, hoši, výhra 2-0. A přišla nová posila Koperníkus, můj úžasný 82 rating na SDZ-ko. Jedeme. Na 20. místě ligy je Frosinone. Výhra 2-1, hoši, jedeme. Teď je zde zápas proti Láziu. Hoši, toto opět bude veliká zkouška, hoši, mají Diego Dalota. To nám vůbec nezajímá, proč to vůbec zmiňuji, hoši, protože my máme tento nabuchaný mančaf. Prohra 3-2, OK. No tak to není dobré, kámo. Já si myslím, že jedeme pro ten titul. Dva zápasy dokonce v této sezóně. Máme stejný počet bodů, jak AC Milan, borci. Ale máme zápas k dobru. My máme zápas k dobru, hoši, prosím, nesklamte mě, hoši, nesklamte mě. Teď je tady zápas proti Udine, hoši, proti Udineze, prosím, zvládněte to, hoši, prohra, cože? OK, klid, bratři, klid, no tak toto je velká šílenost, hoši, máme opravdu teď totožně bodů a poslední zápas je proti FC Řím, bratře, my hrajeme poslední zápas proti Římu. Máme stejný počet bodů jako AC Milan. Milan hraje proti Salernitána, kteří jsou asi na 17. místě, hoši, jak vidím. No tak toto, kámo, hej, tak toto bude šílenost. Hoši, tak toto budou míšový šílenosti reálně. Nejlepší střelec našeho týmu, hoši, je Dybala Kvaračkelia. Kvaračkelia sice většinou gólu nenastřelil u nás, hoši. 8 je 19 gólů, hoši. No ale teď se to rozhodne, hoši. Teď už se to rozhodne. Jestli tento tým, který vidíte nyní před sebou,
který jsme poskladali, ukradli soupeřům, jestli dokáže vyhrát sérii A borci. Protože je tady poslední a finální zápas, hoši, a ten je proti FC Řím a musíme spoléhat na AC Milan, že jim to nedopadne, borci. Jdeme na něho, hoši. Poslední zápas této sezóny, hoši. Poslední zápas této sezóny. Rychlá simulace proti Římu, hoši. Prohra 2-1. A teď jak dopadl ten AC Milan, ale to nám asi nestačí, že? My jsme prohráli tento zápas proti Římu. To znamená, že AC Milan taktéž prohrál ten zápas. Máme totožný počet bodů jako AC Milan, ale bohužel nejsme mistry série A. Takže kámo, souboj do posledního okamžiku nevyšel, kámo. Nevyšel, oba dva 88 bodů, bohužel mi druhé místo. Takže tento tým dokázal mít stejně bodů jako mistr ligy AC Milan, ale bohužel jsme to nevyhráli, hoši. Doufám, že se vám toto video líbilo, napiš do komentářů, co byste chtěli vidět příště, dej určitě like a odběr a mějte se čím krásně. Čauky, mňauky, hoši, čau, hoši. A dá se říct, že jsme to asi nezvládli, hoši. Ahoj, hoši, čau.